Takže máme zde finále C-štok, druhou finálovou výzdu. Vidíte piloty tohoto finále. A podíváme se na start, kdy z první pozice by měl jet Petr Novotný. Uvidíme čistotu startu. Tady odstartováno. Zatím jedna kolize, druhá kolize. To byl Tomáš Hejtmánek, který se tam připletl. Jirka Cigánek samozřejmě, taky nesměl chybět. Tady dostal Tomáš Hejtmánek, teda pardon, Drahoš Hejtmánek napomenutý. Viděli jste tu kolizi po startu sami. No a my se podíváme na první pozici, kde jede Petr Novotný, teď nám jde na rovinku. A po startu si získal velice slušný náskok. Tady pak máme druhou, třetí pozici. Tady chyboval Drahoš. A v této chvíli už ho má Petr Novotný okolo, takže ho budeme se pouštět. Vidíte, že Pavel Magda hlásí, Petr Novotný na prvním místě. A tady je pak souboj na dalších místech, je to velmi natěsnané. Tak tady někdo přemazal, už udělal chybu, válí se na boku, ale naštěstí se převrátil zpět. Tady máme vlastně nájezd modelů na cílovou rovinku. Trošku si to přiblížíme, vidíte, že piloti se najíždí těsně kolem poklic, ale některé to vynáší ze stopy na vnější okruh, opět chyba. A rychle nasazovač, výborně. Po případě omluvte dneska můj zvonkový hlas. Nachlazení je opravdu příšerné a nevím vůbec, jak ten zvuk z té kamery bude znít, nicméně komentář je důležitý. Tady je opět Drahoš. A Jirka Cigánek stále bojuje. Ještě se pak podíváme na Filipa Uhra, který má dominantní fialovou barvu. Ten je zde, pardon, zmizel do záběru, sakra, ještě ho máme. Už ho máme, tady je jízda Filipa Uhra, který bývá už víceméně v A finále dosti často, dneska se však musel spokojit s finálem B, ale i to není ostuda. Teď už je to trošku lepší, ale ještě před chvíli na dráhu, a vy to vidíte i tady, svítí slunce. A to konkrétně pro modely mikro bylo docela problematické, protože se modely v tom slunečním odlesku ztrácely a mnozí piloti s tím měli problémy, třeba jako Tomáš Brodský. Nevím, jak jsou na tom desítkáři. Pojďme se opět na nájezd. To byl Drahoš Hejtmánek, Jirka Cigánek, Filip Uher samozřejmě. A počkáme si na prvního Petra Novotného, který právě projel, ani jsem to nezaregistroval, ale vidíte, stále vede s dostatečným náskokem. Podíváme se ještě na tribunu, jak borci pracují. Marek Černý pouze přihlíží. Ještě tu jede, málem jsem na něj zapomněl, Vašek Sauer, který dneska do Ačka se nedostal. Tady máme jeho svítivě žlutou bílou kombinaci, kterou si zvolil pro tuto sezónu. Jede samozřejmě podvozek X-Ray T3, tak jako Vašek Sauer. Pardon, jako Filip Uher, omlouvám se.
Teďka vaše tlačí na Jirky Cigánka. Teď tady byla trošku skurmáž. Máme 30 vteřin do konce a pořadí na prvním místě zatím zcela jasné. Petr Novotný. Vidíte, že opravdu v tom sluníčku, pokud to nenazumuju, modely opravdu nejsou vidět. A tady jede si Petr Novotný pro vítězství v této finálové jízdě, budeme ho sledovat. A je tady vítězství Petra. A Petr je zde. Vidíte, že si Petr oddychl a může být spokojený. Takže gratulujeme.